pohádal jsem se s otcem. Chce, abych jsem změnil školu. Chcem se mu ospravedlnit. Ostaneš na večeru? Jsem ještě v práci. Dnes na mě už nečekaj. Tak pojď. Já si myslím, že ten váš návrh o změně školy bude naozaj nejlepší řešení pro všetkých. Podrazil si ma. Vždy, když to urobíte, tak týmto mimo ubližujete. Já mu nechcem ubližit, len tebe. Povím tvoji, že něco jsme včera robili. Neuverí ti. Jedině, že by si ma natočila. Zrada. V pondelok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.